Do okolí dorazila ve výsadkových modulech nepřátelská skupina. Jsou to piráti z frakce Parta divocí gepardi. Zase chtějí použít své ženisty k vykopání tunelu kolem tvé obrany. Oh shit. To jsou zápalné flašky. King. No. Dominiku, ty jsi to zakřik. Jo, skvělý. A přesně zrovna v tomhle koridoru nemám obranu. Nebo mám jedinou tady. Oni se teďka budou připravovat, co? Jo. A víte, co je výborný? Že ty zvířata nemají žádný jídlo vevnitř. To je fakt výborný. Takže, zvířata. Do chlívku. Šajt. A jim pak můžu upravit zónu, aby mohli chodit sem a žrát zeleninu tady. To je jediný, co můžu pak. Felis. Stardust. My musíme... Umlinko, nedá se nic dělat. Musíš si vzít granáty. Stardust, musíme použít ty helmy, co jsme vyrobili. Bohužel. Sok nebojuje, Darlon bojuje, Robert má jenom nůž, Jedle bude taky bojovat. OK, Felis, samopal, Stardust puška, doktor puška, Mumlinko samopal, bude mít ale granáty, Sok nic, Darlon, pistol. Myslím, že Mumlinko má lepší samopal, to znamená, by si ho mohl vzít Darlon. Pojď. Jo, a všechny domácí zvířata musíme dát uvnitř pro zvířata. Ne, králíkárna, ježíš, krysu do králíkárny, to víš, jo. Do chlívku, kryso. Mýval, chlívek. Ne, uvnitř pro zvířata, mýval. Okej, okay. Zápalné flašky. Dokud ty nemá v ruce Mumlinko, tak si v pohodě, to je fakt. Všechny zvířata by měly být v bezpečí teda, pokud se nepletu, dobrý. Všichni domů, rychle, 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 rychle. Kšák, kšák, kšá. A sakra, oni už jdou. Felis. Stardust. Oni ještě nedošli vůbec. Fuck. Mlinko. Ty budeš... Ty jsi... Ne, fuck. Felis, sem. Umlinko, sem. Jedle, ty jsi se aspoň naverboval, OK. Pojď sem. Musíme rozdělit. Umlinko, ty možná ještě nechoď, ty budeš... Ne, nechoďte ještě. Zůstaňte tady. On si to rozmyslí. Ano, on bude útočit takhle. Je parchant. Pojď hledem zpět. Umlí, pojď zpět. Felis je ven. Darlone. Mumlo? Mumlo? Ne? Ne? Neházej to?
No, proč to házíš? Bumla! Bezvědomí. Darlon. Fuck. Samozřejmě zaútočej na tu část, kde nemáme vůbec obranu. Zajmi, svlékni, no ty čůně. Honem, pojď. Akorát to teda necháme otevřený. Fuck. Šajt! To není... Darlo, ne, ok, pocit, že jsi KO, nejsi KO. Já tě nemůžu ani označit. Kde jsi, tady jsi. Já tě nemůžu označit, ty jsi asi KO, Darlo, ne. Mumla asi usula. A kde je jedle? Tady. Střílej. Stardust je tady. Robert. Překvapivý útok Roberta. On tě zajal! Fuck. Já nemám... Vypuštění, že jo? Jenom Delayla. Jak si to dělá? Páníček, vztahy, tady je celý ten... teď ne. Páníček, ukecanec je ale pryč. Karavana je úplně... Sok si tady vaří. Soku, ale musíš se taky zapojit asi, protože... Au. Výborně! Doktore, střílej. Jasně, ty půjdeš. What the hell? Můžeme mít tady ničí obranu, ta mrcha. Roberte?
Roberte, jak se vypouštějí ty vlci? Tyhle nejsou vycvičený, to je na tom to nejhorší, ale ta Delaila je vycvičená, jenže ta je někde tady až. Fuck me. Jo, oni taky útočí, ale automaticky. Taková smečka voků. Dobře, Robert. kde je ta? Kde je sakra Felis? Jak jste na tom? Felis je v pohodě. Stardust je v pohodě. Mě malem ustřelili levý malíček na noze, výborně. Mumlinko, smrt za 10 hodin. Já mám smrt za 17 hodin, takže Mumlinko potřebujeme okamžitě vyléčit. Stardust, ty se musíš vrhnout prioritně ošetřovat. Darlon je na tom jak? Smrt za 14 hodin, překvapivě dobře. Zlomení na tříště. Granát. Ten granát, no. Trup, levá noha, pravá noha, levá stehenní kost, pravá stehenní kost, pánev, to bude ještě dlouhý. Nový název streamu, přežije kolonie? No, v podstatě nás zachránili ti Robertovi vlci, Robertova smečka, protože oni spanikařili pak a začali utíkat, ale ještě musíme zabít tuhle tu blbku. S těma jejíma molotovovýma koktejlama. A jak ji zabijeme? Jedlej bude muset zabít. Já tam nechci posílat vlky, protože... Protože by mohli docela ne zrovna hezky zemřít. Tohle jsme zabili teda. Tak počkej, nepřátelé. O'Brien je mrtvej. King je mrtvej. Priscilla je mrtvá, Thompson je mrtvej, výborně. Lumi je v bezvědomí. Bojovník. Paráda. Medic. Zajímavé. Princes utíká, má cenu. Asi úplně nemá cenu se za ní hnát, ta ať si uteče. Ta nás nezajímá, nic moc. A dobrá, Roberte, pojď zachránit Darlona. Ta smyčka je jako docela masakrózní, ale furt nevím, jak je vypustit teda. Ty jsi psal, Darlone, ty vlky by si měl vedle náboru. Robert? Jako tady, jo? No pro, já mám... jediný, koho mám vycvičenýho na vypuštění, tak je Delaila. Vypuštění. Ta je vycvičená. Tu má ale ukecanec. No jenže ukecanec je v karavaně, takže já to nemůžu použít, že jo? Fuck. Ale je dobrý vidět, že teda ty vlci útočejí, když se útočí takhle. Ta věž ještě funguje. Hezké. Ona se snaží prokopat tady skrz. Obchodník. Jak jsi na tom? Socializace 12, konstrukce 11. Střelba 6, ale to je dobrá. Ryoko Minise, žena granátník. Ale Mumli, granátník. Drsňák, tvrdě pracující, pouliční rošťák, vesmírný obchodník, ošetřování umění. Neschopnost, jo. OK, tu bychom taky mohli zachránit. Ten Lumi. Zahrádkář, abstinent, nesnáší muže. To už máme jedno, tak asi můžu aspoň pokecat. Pirát. 29. Lumine, Lumi LeBlanc. OK. To znamená Soku.
zajmy. Máme připravený vězení, máme. Výborně. A doktore... Zajmy. Tak. To by mělo být všechno. Felis... No, doktore, ty nezajímej, protože ty jsi docela na tom blbě, takže doktore, odpočívej do uzdravení. Felis bude zajmout. Kolo hoří, to vidím. Darlon, počkej, Darlona... Někdo zachraňoval Darlona? Ty vlci tady na té ošetřovně. Běžte ven, běžte ven! Tak, Roberte, tebe odverbuju. Jedle, počkej, ty jsi tady, ty bys mohl zachránit, zajmout tuhle. Sok. Dobrý. Ti jsou teda mrtví, že jo? Ty jsou mrtví, všichni jsou mrtví, všichni jsou mrtví. Dobrá, a co ten, to co... Ale, počkej. Se snaží prokopat. What the fuck? Má útočnou pušku. Jedle, ty jsi zraněný? Felis je není. Felisi, půjdeš na tu princesu. Fuj teda. Jak je na tom Stardust? Stardust na tom taky není dobře. Ne, dobrý, to je na tom v pohodě úplně. Soka už nepotřebujeme verbovat. Felis jde. Bolest silná. Shit. Jedle. Ty jsi v pohodě, že jo? Ty jsi úplně v pohodě. Jedle. Ne, ty půjdeš. Felis by neměl jít asi. Felis by neměl asi jít. Běž. Změníme to na zdravotnickou postel. Ono to nepřidává to nějaký bonus. Ta zdravotnická postel přidává, že jo? Stáda si jde taky lehnout, ok. Ty kráso, tak to byl útok. To byl útok.